Bol to môj prvý zápas v tejto príprave, tak bolo to trošku také, ešte aj prvý zápas, dá sa povedať, po dlhom čase tu v Poprade, tak nebolo zase to také najlepšie, ale už to mám za sebou, takže už dúfam, že to pôjde. Mali sme silný útok, len dnes zase to neplatilo moc na tých Poliakov, lebo perfektne branili a my sme chodili stále do plných a trošku musíme to zmeniť a hlavne premieňať šance, lebo boli tam nejaké, ale mohli sme dať aj 4 góly, nielen 2. A škoda, no, v tej druhej tretine, tých prvních 10 minút, no, nedáme šance, tlačíme, no pak oni dvakrát tu dejú 2 góly, no a už nám to uteklo a pak už sme byli trošku ztraceni. Vrajem na 4-5, prostě točíme tam i kluky, který tady chtějí v boju, nebo takhle bojují tady o místo a hraje se furt v kuse, 4 liny se točí, nemá cenu to stahovat nějak, jestli se prohrává o 2, o 3 góly, na 2, na 3 liny, že se chce udělat nějaký výsledek, nebo to, aby jsme se ukázali všichni v nejlepším světle a aby nám to prostě, aby jsme to naladili do sezóny, pokud tady začne. Tak já jsem momentálně neměl žádný angažmá v Čechách, byl jsem na zkoušce na Kladně, ještě s Davidem Bucem. Mám nám po 3 týdnech řekli, že nic, no neměl jsem kde trénovat, tak jsem volal panu Turanovi a on říkal, že nemá žádný problém s ním, abych sem přišel trénovat a že když budu chtít a dobře to tady všechno dopadne s hokejem, že není problém, abych tady zůstal. Já tomu říkám, jakoby takový můj druhý domov tady, já se sem hrozně rád vracím, i když hraju někde jinde a vždycky v létě sem přijedu minimálně na 14 dní a mám tady hrozně známých, jako i mimo hokej, takže objíždím